je velice dobrý důvod, proč jsem to neviděl, protože to bylo nudný jak prase. A ty jsi to neviděl? Já jsem do té doby jsem to neviděl, samozřejmě. To intro bylo nudný, jako moc stáhlý, potom ten zbytek byl moc stáhlý. A víš, co tam ty chudáci dělali nakonec? Já jsem se ne tak daleko jsem se nedostal. Synice grl, já byl dvoj, pistol, já náboj. Sexy, ale nemůžeš mě rozbít. Jackson, thriller, stanou jako zombie. Jedu bomby. Ruky hore, kdo kalí jako zombie. Ruky hore, kdo nejde rozbít. Ruky hore, kdo kalí jako zombie. Raz, dva, tři, jedu bomby. Co středeční poezie? Středeční poezie je krásný nápad. Sice jsem už ho viděl někde v zahraničí, ale převedení tady do takový ty naší český komunity mi přijde super, protože my se spokojíme vlastně úplně se vším. Pointa je taková, že já nesnáším, když lidi kradou vtipy a nesnáším, když lidi akorát překládají videa ze zahraničí.